Jak nejlépe podpořit vzdělávání studentů v Prostějově? Radnice tuto otázku řeší už zhruba rok, kdy zastupitel města Martin Hájek představil svým kolegům svůj návrh studijních programů. Po vypracování analýzy možností a efektivity vyhlášení dotačního programu Studijní stipendium Prostějova se město nakonec rozhodlo jít cestou individuálních žádostí. Každý se může zapojit do studijního programu tím, že využije aplikaci přes kontakty s občany, občan a dotace přes naše webové stránky. A potom si podá samozřejmě žádost a ta žádost bude schvalována nebo hodnocena školskou komisí jako poradním orgánem. No a potom samozřejmě orgány se připojí k tomu, zda podpoří nebo nepodpoří tuhle tu žádost. Ta pravidla nejsou takto konkretizována, protože my jsme za posledních 5 let měli pouze jednu jedinou žádost tohoto typu. Počkáme, jak se jaký bude zájem studentů a potom uvidíme, když toho bude hodně. Samozřejmě nebráníme se žádným změnám a nebráníme se tomu, abychom něco podobného jako ve sportu udělali, nicméně zatím si myslíme, že stačí tato forma individuální žádosti. Žádosti na rok 2021 budou zpřístupněny koncem roku. Zájemci o finanční pomoc na krátkodobý studijní pobyt mohou využít také dotačního programu Olomouckého kraje.